Jí o mě, teď za mě kouká. Začne být rozstěknout. Přesně v tuhle chvíli se to stalo. My jsme se začali spolu bavit, šla paní ze psa. Jo, ona se baví, tak to je dobrý, tak já už nemusím dávat pozor. O to jde. Hleda, teď mi řekněte. Já vás nevím na Mařiku, jedu kamarádova. Vlastně on jedou třeba. Ale v tu chvíli vy nepotřebujete, aby ten pes vedl. No jo, jak já mám jet. Vy si ho dáte k noze, když se chcete bavit a vstupí, ten pes nevodí no přece. No jo, ale když... Pes dáte ho na vodítko, dáte mu ovláku, pes bude u nohy a vy nepotřebujete, aby vás zvedl, protože máte společníka, který vás vede. No, chápete to? Mě nevede nikdo, já do Třeba má, já nevědu, který je na hodzinku. No ale ten vidí. Ten vidí a ty vyjdete podle hlasu, kam jedete, jede on přece. No nejde. On vás naviguje. Protože no, když se bavíte s někým, tak ten pes automaticky předpokládá, že vás vede ten, s kým se bavíte. To není mašina, to není robot, to je jenom pes. Když jdete s ním sama, tak ten pes ví, že vás má vést. Pokračuje. Já se nebudu bavit a uvidíme, jo? Ne.
tě za psem. Automaticky předpokládá, že vás zvede ten kamarád. Ten pes není člověk. Vy jdete, s někým jdete, bavíte se, takže ten pes předpokládá, ona mě nepotřebuje. No já přece to něco jinak. Následuj, jde kamarád jede doprava. A u nás nebude, paní nejde doprava. Já chci vyštájit má na něm a vlede v utrovně. Tak jí dáte povel doprava. No, několikrát. Musíte jí dát povel v tom případě. Jako ten pes sám neuhodne, jako kam vy chcete. Vy jste ten mozek toho psa. Vy tomu psovi říkáte, teď jdeme doleva, teď jdeme doprava. Vy jste ten mozek toho psa. Ten pes nečte myšlenky. Nějaké neznávě prostředí, ale nyní. Jsme dvě ulice od baráku. A já nevím, zrovna mi na vědomu, kde jsem. On je přenovaný. Tak ono mi mlákne. Jako já mi přemný nejpatří. Tak jí řeknete, jdeme domů. Když řeknete, jdeme domů, tak ona bude vědět, že má jít domů. No, ona nejde. Ona vidí tam. Ona dáte dobrá, ona vidí. Na průstání je psa tak domně. Já nevím, já jsem se teďko nevšimla, že by šla za nějakým psem. Jen jediný moment, když jsme se bavili, že přestala ona dát pozor. To byl jediný okamžik, když my dvě jsme se začali bavit. Tak ten pes tu ráno vypnul, protože proč já bych teď pracovala, když oni si spolupracují sami. Takže se otočíme, půjdeme zpátky, ten pán na vás dlouho nečeká, kdyby náhodou přišel. Ne. Jakudy chodíte? Běďte, jak se vrazíte. No, bude to ona někdy je taková. Je tady všechno, že jako unáda, ona nejde ani v tahu. Teď přijde normální, no, tak mě nepřijde, že by byl nějaký problém. Ne, tady je to dobře. Takže pojedem. Ne. Já nevím, jestli se vracíte, ne. Nebo objíždíte tudy. Irmo. Irmo. Pojďme. Domník.